Ještě jednou hezké dobré odpoledne vám všem, dámy a pánové. Oficiální zahájení nás teprve čeká. Čeká nás právě teď. Pane primátore, dnes zde představujete kandidáty do Evropského parlamentu z ODS, začíná vlastně kampaň. Myslíte si, že vyhrajou všichni 4 kandidáti? Tak určitě nevyhrajou všichni 4 kandidáti, kteří jsou členy pražské ODS anebo jsou na kandidátkách pomyslných míst pražské ODSky. Samozřejmě věřím 100% našemu lídrovi Honzovi Zahradilovi a pevně věřím, že jak Kožušník, tak paní doktorka Češková budou mít tu šanci se do Europarlamentu podívat. Jak vnímáte vůbec dnešní den? Je to pro vás práce nebo je to pro vás zábava? Na rozdíl od mnoha jiných primátorských povinností nebo politických povinností předsedy významné krajské organizace ODSky, tak toto je pro mě v zásadě příjemné setkání. Já se na to vždycky docela těším. Za ten rok člověk toho času moc nemá, aby se potkal s členskou základnou občanských demokratů. Takže jsme tady proto, abychom si užívali a užíváme si. A jsem na Petřín, čil jste po modré? Určitě. Paní náměstkyně, který z představených kandidátů pražské ODS do Evropského parlamentu je vaším kandidátem? Tak samozřejmě Jan Zahradil, protože je z Prahy 6 stejně jako já a s Honzou Zahradilem jsme začínali v ODS, takže jak jinak než on. Ale mám tam i taky jednoho svého favorita a chtěla bych proto, aby jsme získali hodně hlasů, protože pan doktor Zvěřina je také můj favorit. Jak slavíte vůbec 1. máj? Tak když jsem byla mladá, tak jsem oslavila tady, protože jsme bydleli s manželem na Strahovských kolejích, kde jsme se seznámili. V době totality jsme ho slavili spíš prací na zahrádce, no a poslední roky ho slavím opět tady. Je dnešní den tedy zábava nebo práce? Ne, dnešní den je zábava. Mě by zajímalo, jak slavíte 1. máj. No tak procházíme se tady a byli jsme se podívat tady na tom programu, že jo. No a samozřejmě manželku políbím pod hoskatým stromem, no a tak odpočíváme a relaxujeme a užíváme si toho docela příjemného počasí. No různě, někdy tady, někdy na chatě, někdy procházkou. No slavíme ho tak, že jdeme na Petřín s rodinou a pak zase procházkou zpátky dolů do města. Jak slavíte 1. máj? Tak jak vidíte, tady jsem přišel na meeting ODS a užívám si to tady. Tak z ODS hlavně, protože zatím nemám dívku, takže z ODS to je moje motto takový, no, prvomájový. Kterého kandidáta z dnešních představených byste se vybral? Kterého byste volil? Já se o tu politiku tolik nezajímám, nicméně samozřejmě až budou volby, tak si to nechám projít hlavou, zatím ještě nemám v tomto jasno. Já si pana inženýra Zahradila. A proč? Líbí se mi jeho program a myslím si, že v tom Evropském parlamentu dělá dobrou práci. Tak samozřejmě lídra Zahradila, nebo podpořím ODSku a tím pádem všechny její kandidáty. Proč pana Zahradila? Proč? Tak já věřím, že to, co on prosazuje a to, co on chce v Evropské unii udělat, že je pozitivní prostě pro nás. Jako věřím těm jeho hodnotám a věřím jeho programu. Takže krásné odpoledne, krásný podvečer. Děkujeme za návštěvu na Petříně a zase za rok. A jako úplnou tečku na závěr jenom připomínám, že 5. a 6. června letošního roku jsou volby do Evropského parlamentu.
ODS má volební číslo 4, tak na to prosím nezapomeňte. Mějte se hezky, někdy nashledanou.